Ukážu za konec.
otočím takhle. To uvidíš něco. No to asi ne. Ježiš, tady je mrak. Čau.
Bacha na tu údolku. Bacha na údolku, na ty kopce. Tady dole. Tady dole, ale hodně vpravo. Jo? Hodně doprava bych to přistál asi. Tak jo, tak toč už pravou. Nebo. Thank you.
Pojďme někam bokem, ať to tady tu trávu neto. Prkysku. Pojď zase na zvracení. Co? Pojď zase na zvracení. Ale ty si neděláš, že já vím to. Já vím, ale tak takhle mi špatně, no.